Ahoj, everybody. Ahoj. This is video number four. Tohle to už je čtvrté video. In this series on spiritual discernment. V minisérii duchovního rozsuzování. How do we hear God? Jak slyšíme Boha? Not the skill and the technique of hearing God, but how do we know that this is actually God? Nemluvím teď o dovednosti naslouchání Bohu a technice naslouchání Bohu, ale jak rozpoznám, že skutečně slyším Boha. So that we as God's people, proto abychom my jako Boží lid, especially for the leaders, a speciálně vedoucí, can sound a clarion sound. Jsme mohli rozezvučit ten hlas jasné trubky klarionu for the bride of Christ. Pro Kristovu nevěstu, the house of God. Pro Boží dům. For the body of Christ. Pro tělo Kristovo. For the army of God. Pro Boží armádu. To be able to unify and go to one direction. Aby jsme byli schopni se sjednotit a vykročit jedním směrem. And maybe this is a lofty goal. No, možná, že tohle to je lofty goal. But lofty, like, yeah. Will never be attained. Like, hard to attain goal that we all have goal. Pardon. Takže možná, že tohle to je velmi vznešený a příliš vyvýšený cíl. That we actually have unified voice, you know. Že bychom skutečně měli mít hlas, který je sjednocený. Not conformity. A to teď nemyslím jakoby uniformně stejně vypadající. But clarity. Ale v tom, že je jasný. And a unification of direction. A máme jasno, kam jdeme. Jednotný směr. Now there's a few things that we need to make sure we have in front of us. Je pár věcí, které potřebujeme se ujistit, že jsou před námi. Now this video series is building up on each other. A stejně tak jako v tomhle ta série videí, my stavíme jedno video na tom druhém. If you haven't seen 1, 2 and 3. Takže jestli jste neviděli videa 1, 2, 3. Get out of this video, go see 1, 2 and 3. Tak tohle video teďka zastavte, běžte zpátky a podívejte se na videa 1, 2, 3. Summarize quickly. A teď to jenom velmi rychle shrnu. As a Christian, jako křesťané, we have privilege, máme privilegium, that we don't only have a book, nejenom, a holy máme book, svatou knihu, we have a God, ale máme Boha, that speaks, který mluví, all the time, celou dobu, pořád, and we have the privilege to hear him, a my máme výsadu ho slyšet, and the honor to obey him, a máme absolutně úžasnou čest, and we talked about the dynamics of hearing God. There are three dynamics: his will, his timing, and his way. My mluvili o dynamikách, jak Bohu naslouchat a jak ho poslouchat, a to je skrze to poznání jeho vůle, jeho načasování a jeho způsobu jednání. And we talked about the fact that the hearing God is a corporate activity, not a one-man show. A pak jsme mluvili o tom, jak naslouchání Bohu a rozpoznávání toho, co říká, je aktivita společná a ne show jednoho člověka. So even if someone comes with a word of the Lord, takže i když by někdo přišel a řekl, že má slovo od Pána, the others can see whether or not in their heart will feel yes, you know, on track or not. Tak ostatní uvidí, jestli ve svém srdci vnímají, jo, to je ono, jsme nasměrovaní společně, and then together we move in unified direction. A potom společně, když se zjednotíme na směru, na jednom směru, tak se můžeme vydat dopředu. No, I'm talking now on a national level. A teďka mluvím na národní úrovni. Now on an individual level, na úrovni jednotlivců, you can hear God for yourself. Tak slyšíme Boha sami za sebe. You may say, I don't need the others. A můžeme říct, ostatní nepotřebuju. See, God speaks to me. Bůh mluví ke mně. God's called me to this, God's called me to that. Bůh mě povolal k tomuhle nebo k tamtomu. But I would encourage you, ale i tak bych vás chtěl povzbudit, to seek confirmation from others, abyste vyhledávali potvrzení od ostatních. Because you never know. Protože nikdy nevíte. Maybe, you know, you feel like you want to go on a vacation in Hawaii or something. Možná, že cítíte, že byste chtěli na dovolenou na Havaj. Because you like the beach so much. Protože máte strašně rádi pláže. You start having dreams about the beach, and then you say, God told me in the dream that I saw myself on the beach. Začnete mít sny o tom, jak jste na pláži, a řeknete, Bůh mi skrze sen potvrdil, že mám jet na pláž. So sometimes we have a blind spot. A někdy prostě máme určitá slepá místa. And that's okay.
A to je v This is why we're the family of God. To je důvod, proč nám Bůh dal rodinu. So what I personally rodina. Do, co já osobně when dělám, I have when I'm, I have to make a decision, když mám udělat rozhodnutí. I don't know, some big decisions. Nějaká veliká rozhodnutí, buying a house, buying a car, dům, koupit auto, some you know big project to in, be involved in. Nebo se zapojit do nějakého velkého projektu. Moving. Nebo se přestěhuju. Oh, these are big decisions. Tohle to jsou velká rozhodnutí. Not just should I eat brambory and schnitzel or halušky, you know. Nejenom jestli si vyberu mezi bramborama s řízkem, a nebo jestli se na oběd vám a vezmu si halušky. Should I have espresso or cappuccino? Jestli si dám espresso anebo cappuccino. So, you understand what I'm saying? Rozumíte mi, co tím So, říčem? What I do personally, takže osobně, co dělám You já? Know, we have in our community from around the world, máme komunitu, která se skládá z lidí And in Canada, vůbec po celém světě a i v Kanadě. We have a group of people máme that have been lidí, practicing hearing God and we trained them for years. Která trénovala naslouchání Bohu a léta už jsme je vytrénovali. And they have been proven a oni prokázali to, that they have accuracy in hearing God. Že mají skutečnou, že Boha slyší skutečně and jasně they have a přesně. Proven character. A oni mají prokázaný charakter. Then I send them what I call a request for blind discernment. A těmhle lidem já posílám požadavek, kterýmu říkám rozpoznávání na slepo. I ask them to pray. Já je požádám, ať se modlí. About something. Ohledně něčeho. They don't know what the something is. A oni neví, co to něco je. I know what the something is. Já vím, co to je. After I receive the direction from God, I see confirmation from the team of blind discernment. A poté, co já se modlím za to, co potřebuji vědět, mám nějaký potvrzení od Boha sám pro sebe, tak potom rozešlu požadavek na tohle rozpoznávání na slepo. And then what comes back? A potom shromáždím to, co mi lidi pošlou. We pray over it, we interpret it. Modlíme se nad tím, přeložíme to and nebo vyložíme to. Encourages and confirms the direction or says no, don't do it. A sledujeme, jestli ta jejich slova přichází jako potvrzení toho, co udělat máme, a nebo jestli naopak nás odrazují od and toho a říkají ne, nedělej to. And you'd be surprised and amazed. A byli byste překvapení a velmi udivení. God is speaking about the timing, the way and this and that. It's amazing, even though you don't know anything. O tom, jak Bůh mluví, o načasování, o způsobu, jak to udělat, a o konkrétních detailech, aniž by tihle lidé věděli, na co se to vlastně ptáme. And you know why I don't tell them about it beforehand? A víte proč lidem neříkám předem, za co se vlastně modlí? I'll give you an example. Já vám dám příklad. When I was in Canada, když jsem byl v Kanadě, and God began to speak to me and my wife about leaving Canada and coming going to the US. Když jsem byl v Kanadě, tak Bůh ke mně jak mojí manželce začal mluvit o tom, že máme odjet z Kanady a odstěhovat se. And if now and all this community, these people, they love us, you know. We're family. Ale my jsme uprostřed komunity, která nás miluje, protože jsme skutečnou rodinou. If I would have told them, a takže kdybych já jim řekl, you know, God gave us some dreams about leaving Canada. Že Bůh nám dal sny o pár snů o tom, že máme z Kanady odjet. The first response. Tak první jejich reakce. Oh no, we don't want you to leave. Bude já, my ale nechceme, abyste odjeli. We love you guys. This is our family. My vás máme rádi, jste naší rodinou. You know, I don't know if I can move to the US. Don't move. takže kdybych řekl, já nevím, jestli se mám odstěhovat do Ameriky, tak jejich odpověď byla, ne, určitě se nestěhuji. And that's not because they're bad people. A to není proto, že jsou špatní lidé. It's family, you know. Jsou rodinou. We spend time together, we pray together, we feast together. Strávili jsme spolu hodiny, hodiny času, modlili jsme se spolu, we worked together, jsme spolu, pracovali and we saw jsme a transformation spolu. In the land together. A společně jsme viděli i proměnu země. And for someone to leave, you know, it's there is friendships, there is connection. A pro někoho vidět, že má odejít, tak my máme propojení, my máme přátelství. But we're committed more to his will as opposed to our wishes. Ale také jsme víc odevzdaní jeho vůli, na úkor našim vlastním přáním. Now that necessitates a tohle to tím pádem vyžaduje that we hone our skills in understanding, for example, dreams and visions and the symbolisms.
To, že rozvineme svoje dovednosti v tom, jak rozumět snům a vizím a znamením nebo symbolům v těch snech a vizích. And this is why one of the things we teach on in the dreamsmasterclass.com on just understanding your dreams and the symbols and so on and so forth. A to je taky ten důvod, proč vyučujeme na tohleto téma ohledně symbolů, ohledně výkladu snů a vizí právě v sérii, kterou vyučujeme v Dream Master Class. So to summarize, a takže jenom to shrnu. I always seek blind discernment. Vždycky hledám rozpoznání na slepo. To confirm what God already was showing me. Aby potvrdilo to, co Bůh mi už ukázal. Because we need each other. Protože potřebujeme jeden druhého. Be careful of walking alone. Buďte opatrní ohledně toho, že byste měli jít sami po cestě. Many people are like lone rangers. Mnoho lidí jako osamělí střelci. It's like a lone cowboy in the west. Je to jako samotářský kovboj na západě. You know, develop friendships. Rozvíjejte přátelské vztahy. And develop connections. Rozvíjejte propojení jeden s druhým. And affirm each other, seek God together. Podporujte jeden druhého, povzbuzujte se a hledejte Boha společně. And because seek confirmation. Vyhledávejte potvrzení. And don't walk alone. Nechoďte, nežijte osaměle. This is why when Jesus taught us how to pray. To je ten důvod, proč Ježíš, když nás učil se modlit, he said, our father. Tak řekl, Otče náš. Not my father. Ne můj Otče. But our father. Ale náš Otče. So we are a family. Takže jsme rodina. And we need each other. A potřebujeme jeden druhého. So stay tuned to the next video. Tak zůstaňte naladěni na další video. Where we're going to talk again specifically. I mean, I said I'm going to talk about this video, but I'm going to talk about next video. Czechy and Slovakia. Řeknu vám na tom dalším videu, což jsem slíbil v tomhle videu, že konkrétně zmíníme situaci v Čechách a na Slovensku. Ahoj. Ahoj.